Country Radio. Klidné rádio do neklidné doby. Country Radio. Posloucháte Country Radio přes internet na www.countryradio.cz. Country Radio. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Radio. Drazí kamarádi, posluchači, je úterý 19 hodin a to znamená, že na Country Rádiu začínají další trampské tamtamy a od mikrofonu vás zdraví Jakub Jiroušek. V dnešních tamtamech se vydáme k počátkům trampské písně, která vznikla na základech několika hudebních žánrů, ale nejvíce měla ve svých počátcích právě blízko ke swingu, k jazzu spíše. Úplně na začátku k jazzu, poté ke swingu. A to dokládá hlavně, to dokládají ty osobnosti těch prvorepublikových trampských autorů, jako byl Motel, English, Korda, Voldán a další a další. Na dnešní pouti do této části historie nám bude pomyslným průvodcem člověk, který zasvětil swingu a oné éře nebývalého kulturního rozmachu prakticky celou svou dosavadní profesní dráhu. Dnešním hostem je režisér, herec a zpěvák Ondřej Havelka. Dobrý den. Dobrý večer, dobrý večer. Samozřejmě důležité je zmínit frontman skupiny Melody Makers. Pane Havelko, dneska bych se chtěl v našem povídání zaměřit právě na ten začátek trampské písničky, kde se prolínala se swingem, s jazzem, a poté bychom se zaměřili na ty nejvýraznější autory, jako byl English a Jiří Traxler, pokud souhlasíte. Dobře. Dobře, pokusím se. Pořad doprovodí slavné trampské písničky, ať už v úpravách modernějších, nebo právě jsme na dnešek připravili spoustu archivních záběrů, jsme přinesli. Takže začali bychom právě Melody Makers a Ondřej Havelka by nám v záznamu zaspíval skladbu Je na západ cesta dlouhá. On je to živák a jinak je to píseň z roku 1928. Hudbu napsal Leopold Korbař, text Jaroslav Moravec. Cesta dlouhá, zbytečná, marná je touha. Hola, hola, ho, hola, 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 ho. Cesta tam zarostla travou, marně dnes hledám tu pravou. Hola, hola, ho, hola, hola, hola. Stačí už chvíle pouhá, je na západ cesta dlouhá. Hola, hola, ho, hola, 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 ho, ho, ho. Thank you.
Ladíte Country Radio, pořad Trenské tamtamy, kde dnes máme Ondřeje Havelku, který se teď na mě usmívá. Něco ho napadlo v souvislosti s písní. No tak totiž na tuhle píseň mám velké vzpomínky, protože my jsme ji vlastně s Obsem nacvičili už někdy v polovině 80. let, možná ještě dřív, a hrávali jsme ji v Malostranské besedě, kde vlastně byl vždycky velikánský sukces, a jednou jsme byli pozváni na mezinárodní jazzový festival, který se odehrával ve velké sále Lucerny, Narvaná Lucerna, a my jsme začínali ten festival. A samozřejmě tam v zákulisí byli ti papaláši z Pragáče, že, z Prahu koncertu, kteří to jako pořádali. No a my jsme pro ně byli v podstatě neznámí, nicméně k jejich překvapení se stalo, že po našem vystoupení asi půlhodinovém byl velikánský potlesk, tak my jsme slezli z jeviště a oni teda tak blahoskloně řekli, no tak běžte chlapci ještě přidat. No a Klikar, který prostě byl známý provokatér, že jo, řekl, je na západ cesta dlouhá. No a my jsme zahráli tuhle píseň, ta Lucerna se zbořila úplně. A to prostě bylo, no a samozřejmě, když jsme vylezli potom do toho zákulisí z jeviště, tak ty byli úplně rozběsněný, že jo, nepříčetní ty papaláši, a vyhrožovali, že už si nikdy nezahrajete, že jo. Tak pak ten trest byl mírnější, ale jako docela jsme si to odnesli, ale zážitek to byl krásný. Tato píseň teda vznikla ve 20. letech a to je období, kdy tramping, ale i trampská píseň nebyl pouze záležitostí trampu, ale byl i módní záležitostí. Souhlasil byste s tím? No tak ono se totiž říká, že ten tramping vlastně především provozovali taková ta dělnická třída nebo něco takového, ale právě vy sám víte, že spousta intelektuálů se přidalo k těm lidem a byl to takový jako opravdu velký módní tramp, kdy prostě lidi se vrhli do té přírody a užívali si to a začaly vznikat ty osady. Samozřejmě ta písnička trampská, já bych nemluvil vyloženě o úplně jazzových vlivech, jo, protože ten jazz na začátku 20. let nebo v polovině 20. let byl u nás absolutně v plenkách a velmi naivní, jo? Ale samozřejmě ti autoři znali ty americké písničky, znali vlastně i ty jako písně, které byly nějakým způsobem ovlivněné tou lidovou americkou písní, že jo, takže vlastně na základě těch ne moc hlubokých znalostí přišli na ty harmonie základní a začali teda tvořit v tomhletom duchu, že jo. Vy jste vlastně máte za sebou ten krásný divadelní počin, Zločin v posázavském Pacifiku. A tam se mi, my se o tom budeme povídat, ale nesmírně se mi tam líbila právě ta narážka na ty salóní trampy, kteří vlastně jezdí do přírody, aby jako ukázali, že to taky zvládnou. Tam je vlastně hnedka na začátku ta dívka, která jede, že jo, protože jí dědeček nařídí, že musí přežít na tom srubu, že? No ale tak vlastně jedna z hlavních postav byl ten filmový režisér, který je zároveň šerifem té osady, že jo, o kterou šlo. No tak to bylo představení, které jsme měli strašně rádi a je docela pikantní vlastně jak to vzniklo, jo? Protože my jsme s Martinem Vačkářem udělali představení adaptaci Mužů v offsideu Poláčka a tam jsme použili hudbu, řekl bych, takových těch pokleslých operetek a takové té periferie. Jo? Potom jsme dělali divadelního Saturnina, kde jsme použili opravdu takový ten taneční český swing. No a já jsem jednou byl za Martinem, který bydlí u řeky, u Vltavy, a tam jsme nějak s rodinami jako se procházeli a začali jsme vymýšlet, co bychom třeba udělali dalšího, a já jsem říkal, Martine, musíme najít nějaký zase jiný žánr, který by nás inspiroval a který by byl zase nějakou jinou cestou, prostě hudební. No a já jsem v tu chvíli plácnul, hele, co kdybychom se podívali na ty trampské písničky a ty kovbojské písně těch tanečních orchestrů. No a takhle vlastně to vzniklo. A jo, a ještě vlastně v tu chvíli, kdy jsme jako šli touhletou procházkou a když jsme teprve začali o tom mluvit, tak já jsem říkal, víš, a mělo by to mít nějaký takový atraktivní název, který by jako chytnul. A řekl jsem, Zločin v posázavském Pacifiku, a vymysli na to příběh. A takhle vlastně vzniklo tam představení. Tam je zajímavé, že vy jste to představení vlastně doprovodil poměrně ne až tak známými trampskými písněmi. Jsou tam samozřejmě Ricatado, ale objevují se tam i věci, které tak známé nejsou. K těm jste přišel jak? Já jsem samozřejmě navštívil
Gabriela Gessla. To byl člověk, kterého jsem měl strašně rád a byl velice vzácný, hlavně tím, že to byl velice exaktní, důsledný a neuvěřitelný zkrátka sběratel, který měl obrovskou sbírku standardních desek od 10. až 20. let a on právě mě zásobil spoustou nahrávek trampských písniček. Já jsem jich měl opravdu hrozně moc a z nich jsem teda přísně vybral fakt takových 12 nebo 15 opravdu těch nejkrásnějších perel. A musím říct, že to byly většinou třeba ty Ingrishovy věci, že jo, nebo právě Emana Fialy překvapivě a tak dále. Motel, Fiala, Traxler tam byl taky. Taky tam byl, ano. Jedna z písní, která tam vlastně zazněla, byla skladba Jednou snad se všechno změní. No, to byla vlastně skoro ústřední melodie toho představení. To je skladba Jarky Motla, právě Emana Fialy. A tu nám zaspívá v nahrávce z roku 32 Jiřina Šejbalová a Settlers Club, ještě původně nazývaný Settlers Club, v dikci jen Dikordy. Ale ještě předtím si pustíme skladbu Houpy Hou. A pozor, to bude také archivní záznam. A máme to v podání R.A. Dvorského a jeho Melody Boys, zpěv Oldřich Kovář. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Možná aj pomine svění,
přijde někdo srdce nám do bílé růže dal. Jednou snad už rádi zítra přejde se na mý bude bez hlavné chvíli žít život. Co všichni známe. Soužení je to, proč naříkáme. Slunce nám nemůže nikdo vzítit. Všem lidem stejně svítí. Jednou snad se všechno změní, snad i naše naděje budou se slunci hřát. Možná až pomine změní, přijde někdo srdce nám do bílé růže dát. Jednou snad už právě zítra přejde se na mý budem bez hlavné chvíli žít život. Nadále posloucháte Tremské tamtamy, kde dnes máme Ondřeje Havelku. Pane Havelko, teď jsme se bavili o zločinu v posádském Pacifiku. Já jsem se chtěl zeptat, ještě možné, že se někdy vrátí tato inscenace na Prkna? No, zcela to není vyloučeno, ale je to velká potíž dát ten soubor takzvaně dohromady, protože každý je v jiném divadle, každý prostě má jiné už dneska povinnosti, takže termínově, jak si to dá dohromady, je obtížné, ale samozřejmě my to představení máme strašně rádi, takže bych... Já bych byl třeba šťastný, ale nevím, jestli teda se to podaří ještě. No, já bych byl také šťastný, ale posluchači, můžu vám říct, že kdo by chtěl, tak je štěstí, že vlastně televize to představení natočila, když se hrálo. Takže kdybyste ho chtěli vidět, tak je možnost snad v archivu České televize ho nějak zhlédnout. Ale samozřejmě být v divadle je něco jiného, než koukat na obrazovku. No ale přeci jenom zločin v posádském Pacifiku, čistě trampská hra vlastně. Jaký má vztah Ondřej Havelka k trampingu, pobytu v přírodě? No tak přírodu samozřejmě mám velmi rád. Já třeba jezdím rád na kole, jo, přírodou a tak dále. Musím říct, že teda samozřejmě opravdu patří mezi ty salonní trampy, že to spaní pod širákem opravdu nemusím, ale samozřejmě ty zážitky, které člověk zažívá třeba teď, že když se podaří nějaký sluneční den, tak ty barvy, to je nádhera, jako když člověk číhá v tom křoví na ty srnky a tak dále, že to je prostě nádhera. Takže já mám velmi kladný vztah k přírodě, ale tak si procházet se, navštívit a zase se vrátit do tepla. Zkrátka typický salonní tramp, ale i to se kamarádi přece počítá. Jistě, ano. A jak říkám, mám rád tu romantiku, že jo? Já třeba miluju kovbojský filmy, miluju koně, že jo, western, to je strašně můj oblíbený žánr, já se domnívám, že jsem skoro viděl už všechny, některý i hodně blbý, ale samozřejmě takový klasiky, jako třeba Sedm statečných, to je prostě nádhera. Pane Havelko, Osvobozené divadlo, to je taková prvorepubliková líheň ikonických písní. A dokázal byste říct, jakou roli sehrálo vlastně ve vývoji swingu, ale i v návaznosti na tu trampskou písničku u nás za první republiky? Osvobozené divadlo? No tak Jaroslav Ježek samozřejmě byl
už v té době ikona, že jo, Jiří Traxler, který byl vlastně o, já nevím kolik, 10 let, ani ne, možná mladší, tak k němu vzhlížel jako k bohovi, že jo, to prostě byl pro něj obrovský inspirátor. A takže Ježek samozřejmě velice ovlivňoval, ale ten Ježkův jazz je opravdu Ježkův, že jo? On vlastně neměl moc rád takový ten černošský jako jazz, ale měl rád takový ten elegantní, spíš britský, tu britskou scénu, Jacka Hiltona a Ambrose a tak dále, že jo. Takže samozřejmě ten Ježek v tomto smyslu ovlivňoval jako ty svý mladší kolegy, jo. Ale že by nějak vyloženě je ovlivňoval ve stylu trampské písně, to si nemyslím. Samozřejmě on napsal tu slavnou babičku Mary. Víme, že velice rád navštěvoval osadu Stracenka, že tam prostě hrával na akordeon, že jo, a veselil se s místními trampy, takže po této stránce i ten Ježek vlastně tam jezdil hrozně rád. Já bych tady dodal, že vlastně Osvobozené divadlo, to bylo místo, kde působil ve svých mladistvých letech a vlastně Jarka Motl, a dost aktivně spolupracoval právě i s panem Ježkem. A zajímavé je, že on tam měl tu Motlovu partu, která byla nesmírně uznávaná jako vokální uskupení. Vlastně tehdy byl Settlers Club a Motlova parta a Jarka Motl první byl, který vlastně začal trampské písničky natáčet v zahraničí. Jezdili natáčet do Německa, protože tady se ještě tehdy takové společnosti nebyly a první trampské vlastně písně byly natáčené v Německu a díky tomu například skladba Maminko Mámo se stala evropským tanečním šlágrem, i když to původně byla trampská píseň ze Ztracené naděje. Možná ještě mě zajímá ta spolupráce Motla a Fialy, protože Fiala to byl skutečně renesanční člověk. Fiala byl úžasný. No. A vlastně všude se vždycky uvádí, to je trampská píseň Jarky Motla. A já, když jsem dneska procházel ty záznamy k těm písním, tak většinou je to ne Motl jenom, ale to je Motla Fiala. No jasně, tak Eman Fiala byl samozřejmě spolu se svým bratrem Ferencem Futuristou, že jo, to byli prostě staří kabaretěři z 20. let, že jo, a ten Eman byl výborný pianista, vlastně skládal, velice talentovaný skladatel, byl to herec, že jo, jako výborný, jako komediální, takže to byl opravdu multitalent a málo se ví, že mnohé ty slavné melodie jsou právě z jeho pera, no to je skvělý, ano. Tak já bych se teď pomalu přesunul přes dvě písničky k našemu dalšímu tématu. To bude Eduard Ingrish, protože Eduard Ingrish mýval svou známou nemuzikantskou chatu ve Svatojánských Proudech, které byly ještě pod dnešní Ztracenou nadějí. A tam právě všichni tito autoři za ním jezdili. První bude právě píseň Motla a Emana Fialy a to bude skladba Marta, jejich vlastně nejznámější společný počin, ale pozor, já jsem pro vás dneska vyštrachal úplně původní nahrávku z roku 1933 a pozor, je vyčištěná, takže si ji už určitě užijete. A poté bychom si pustili právě tu parodii Ježkovu, kterou nám zaspívá Verich babička Mary. Vouně na prýmusu, bezvadně se připekla. Pozvali jsme Martu mezi naší partu, ale ta nás vypekla. Zapomíne to tý vejstalo, ale nám se po ní sejstalo. A tak místo Marty matali jsme karty, až se kolem blejskalo. Flek, re, tuty moty, červený jsou dražší. Jo, Marta je Marta, Martu zná celá parta. A tam, kde Marta je, tam i parta je. Pará, pro Martu, luk zraní vám i partu. I z Martu na Martu, kopej parta je. Když někdo šil hámo Marte, je celá parta mává.
ptejte se Martin, co užívá Martin, jestli se vám pochlubí. Čím si barví vlasy, obočí či řací, ona se jen zazubí. Pa, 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 pa. Má utáhnou průvody, paní se daj hledat důvody. Vyspěte se v lese, hlavně v lese, kde se vystekáte úvody. Marta, je Marta, Martu zná celá parta, a tam, kde Marta je, tam i parta je. Pada, pada, pro Martu, kluk zradí babky partu, i z Martu na Martu, koukej, parta je. Když někdo šilhá po Martě, je celá parta na partě. Pa, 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 pum, pum, jo, Marta, je Marta, Martu zná celá parta, tam, kde je partička, je i Martička. Hej, ru! Trampské tamtamy na Country Rádiu. Štěchovická laguna, když dřímá v zadumaném stínu kordilér. Pirát s krvavenou šerpu štímá, šerif si láduje revolver. Bykovická rýžoviště zlata, šeří se v příboj sázavy. Ale za to krčmářova chata křepčí rykem chlapské zábavy. Když tu náhle co se děje, divný šum od houštím spěje. Plch, skunko, vše utíká, postrání od medníka. Utíká. Krčmář hasne, kovbojové stichnou, stěšen pirát tvář si zakryje. Rudé skvav se chvějí a pak vzdychnou, blíží se k nám postrach prérie. A kdo to je? Mary, babička Mary, dva kolťáky za pasem, nad hlavou točila jsem. Stoletá Mary, babička Mary, ta skrotí křepce hřebce, ať chce či nechce. Žádné zuby z jelenice sukně, ale za to tvrdé bicepsy. Mary má vždy slivovici v putně, to mamik se strčí do kapsy. Uvesty. Klika cvakla, v krčně dveře letí a babička vchází do dveří. Pintu činu, lumpové prokletí, bez zubou dá sní za láteří. Vypiju to jen ve stoje, jdu do volebního boje. Zřím zas město drahý, nejkrásnější. Jedu volit do Prahy. Dopije a aby se neřeklo, putikáře změní v mrtvolu. Dostal jsi mě, cizinče. Za zády má štěchovické peklo s švajsnou svatojánských atolů. Mary, babička Mary, pádluje bez námahy po proudu až do Prahy. Stoletá Mary, babička Mary, jde do volebního boje za kovboje. Ledva v Praze kotvu vyhodila, pro babičku nastal hrozný čas. Neboť každá strana hned tvrdila, že jí náleží babiččin hlas. Malá stejně jako velká strana psala, že bude mít ohlas víc. Že ta druhá strana je nahraná, oni že mají hlas ze Štěchovic. Stoletý věk prý nevadí, nevadí na předáka, je to mládí. Ze všech, všech nejvíce víc a více volala i pravice. Tak babičku, pro kterou vždy byla válka z lidojedy legrace, tu babičku za pár dní zabila volební agitace. No. Mary.
bojovná Mary. Už nesedává v sedle, ve volbách byla vedle. Bojovnou Mary, babičku Mary, volbama zabitou, vzal k sobě manitou. Ladíte Country Radio pořad Trnavské tamtamy, kde dnes máme Ondřeje Havelku. A zmínili jsme se, že všechny tyto písně se hrávaly na nemuzikantské chatě Eduarda Ingriše ve Svatojánských Proudech, který vlastně měl chatu jenom nedaleko od Jarky Motla a všichni tam společně jezdili. Pane Havelko, Ingriš je vlastně jedna z největších person české hudby první poloviny 20. století. Ale minulému režimu se vlastně povedlo Ingriše skoro vymazat z historické paměti, tedy jenom Čechů a Slováků. V čem myslíte, že byl Ingriš tak výjimečný? No, on po byl hudební teda, stránce samozřejmě. On byl jako úžasná osobnost, zase velký multitalent, protože především teda byl muzikant, že jo? Komponista, dirigent, vystudovaný. Zamiloval se do trampingu, to znamená začal vlastně psát pro trampy písně. Niagara je jeho píseň, že jo. A Štětavá dívenka z Klamy je jeho píseň, že jo. A mnohé jiné. Napsal pro trampy první učebnici hry na kytaru, akordické, že jo, jako akordy, no, že jo, vymyslel. To bylo potřeba totiž, když No a pak taky se málo ví, že byl skvělý kameraman, že jo. Tak samozřejmě největší ohlas nebo slávu získal díky tomu, že se zúčastnil s Thorem Heyerdahlem té plavby Voru Kon-Tiki, že jo, kterou natočil, že jo, Ve znamení Kon-Tiki je prostě takový ten slavný dokument, tak to zase byl on. Neví se vlastně, že Ingriš byl jedním, kdo jako velice pečlivě natáčel vlastně osvobození Prahy v 45., že jo, taky ty jeho záběry jsou slavné. No, taky víme, že nakonec jeho dobrodružný život skončil v Buenos Aires, kde byl šéf-dirigentem symfonického orchestru a operního orchestru. Že jo? No, byl to prostě fakt mimořádný člověk a jeho tedy stopa v oblasti trampingu a písní trampských je opravdu zásadní. Já jsem si teď, jak jste mluvil o té učebnici kytarové, vzpomněl, když byl natáčen s Tony Hořínkem, s trampským písničkářem, rozhovor, a on tam právě mluvil, že před Ingrišem bylo spousta takzvaných C-čkařů. To byli kamarádi, kteří hráli jenom C a G7 a nedokázali hrát v ničem jiném. A poté, když Ingriš napsal tu učebnici, tak konečně se začali hrát i v jiných tóninách písně. No a ten jeho úspěch v zahraničí, on vlastně potom emigroval po 48., že? A on byl, vy jste říkal, šéf-dirigent symfonického orchestru v Buenos Aires v Argentíně. Tam vlastně jako to byl závěr nebo vrchol jeho kariéry. Že? No a vy jste se dostal jak vlastně k jeho písničkám, protože ono to není úplně jednoduché. Často například já, když jsem sem přišel a říkal jsem, prosím vás, Niagara, to je Ingrišova písnička. Jo, a opravdu se povedlo toho Ingriše vymazat, i když samozřejmě chodí se Miroslav Náplava, Petr Horký, Miroslav Zikmund se nesmírně zasloužil o záchranu archivu Eduarda Ingriše. Ale kdy vy jste se poprvé třeba potkal s jeho muzikou, vzpomenete si? Já si myslím, že vlastně až v souvislosti s tou deskou trampských písní, které kdysi natočili sestry Havelkovy. Protože, jak já říkám, já jsem nikdy jako nelnul k té trampské písni zase tak jako bytostně, že jo, my jsme teda samozřejmě hráli ty takzvané kovbojské taneční písně z repertoáru Dvorského, ale vyloženě ten trampský jsem moc neznal a teprve vlastně, když sestry Havelkovy natočili tu desku a my jsme potom na to s nimi točili klipy, to byla taková série klipů, některé jsou teda opravdu slavné, tak vlastně jsem zjistil, že některé ty věci napsal Ingriš, no.
To je vlastně rok 94, jestli se nepletu, když jste tohle točili. Ta deska se jmenuje Až tě tvá dívenka zklame, sestry Havelkovi tedy. Když se tady loučili, tak právě hodně jsme z této desky hráli. Mm-hmm. A oni tam nádherně natočili skladbu Až přijde ta chvíle od Edwarda Ingrisha. A tam se pozná vlastně ten Ingrishův obrovský přesah, že i když jsou to vlastně písničky s tremskou tématikou, tak jsou nesmírně harmonicky i melodicky zdařilé. Přesně tak. Je to trošku jinde, než když... Ale celkově, pojďme si to říct, první republika vyprofilovala takové autory, kteří zkrátka udělali tremské písně, které se hrají dodnes, zatímco samozřejmě všude se ukážou takový ty rychlokvašky, které něco napíšou a časem to zmizí. No ale díky bohu, že Edward Ingrish se zachoval a my bychom si teda od něj teď pustili dvě písničky. Já opět pustím jeden archivní záznam, rok 1933 a skladba Hledám děvče pro svou chajdu. A zaspívají nám ji opravdu dva salóní trampové. Ani nevím, jestli se dá říct, jestli jsou to vůbec salóní trampové, ale bude to Tino Muff, jeho umělecká přezdívka, a Václav Zeman. A poté bychom si pustili právě z té zmiňované desky Až tě tvá dívenka zklame, skladbu Až přijde ta chvíle. Ano. Hledám děvče pro svou hajdu, povězte mi, kde ji najdu. Jestli mi to nepovíte, marnou láskou jistě zajdu. Na tou hajdou vlajka vlaje, porníte z kněhu či z plá. V každé hajdě, když den zajde, musí být i hezká skla. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Až přijde ta chvíle, když
Желтые биле и зажжи хмури, ах лад. Аж ве пьезне ноци сам будеш ми моци жить, як мне, мой хоху аж рад. Ой, знави на улыбки тви, аж прийде та дова, ти буде не ова, не з'єрлиш тєсті Dále posloucháte Tremské tamtamy, kde dnes máme Ondřeje Havelku. A teď bychom se věnovali osobnosti Jiřího Traxlera. To je velká osobnost tremské muziky, ale i swingové. Pro trampy hlavně písničky napsané společně s Karlem Kozlem, jako Soumrak například. Vy jste totiž, pane Havelko, natočil o panu Traxlerovi životopisný film Poslední Mohikán. Já bych se chtěl zeptat, jestli Traxler byl skutečně tak zarytým kaubojem, jak o něm mluvili ti trampové za první republiky, a jestli v té Kanadě našel to, co vlastně hledal, to, co v těch písních psal. No tak samozřejmě my... Teď jsem... Ne, já jsem se jako nemohl vzpomenout na tu jeho nejslavnější kaubojskou taneční píseň, ale to já si na ní vzpomenu. No to je jedno. Taky jsme ji měli v Pacifiku. Že? No ne, Jiří Traxler mě sám říkal, že opravdu jezdil taky na takovou jednu chatu. On teda, musím říct, si ji půjčoval od kamaráda a jezdil tam se slečnama. Jo? Takže to byla taková jeho... jako jeho trampský motiv, řekl bych, jo. Ale samozřejmě on jako to měl rád a vlastně on mi říkal tehdy, že vlastně tahle celá vlna popularity těch takzvaně kovbojských písní, které interpretoval především R.A. Dvorský, a pro něho to ti skladatelé psali, vlastně začala tím, že Leopold Korbář napsal se svou toulavou kobylou, že jo, Po světě se toulám, nebo Kulhavou kobylou Po světě se toulám, a že ta písnička se strašně chytla a všichni najednou konjunkturálně začali
psát tyhle ty věci. Takže najednou to byla taková vlna, kde všichni vlastně vytvořili krásné písně, které skutečně byly sofistikované, že to nebyly jako tří akordovky takzvané, ale prostě opravdu to byly harmonicky bohaté písničky. No a samozřejmě jedním z nich byl i Jiří Traxler. Hmm. Jak vypadala ta hudební dráha Jiřího Traxlera ve 30. letech u nás? No tak on vlastně přijel do Prahy v roce 35, kdy byl angažován jako pianista, aranžér a vlastně se ukázalo i, že je schopen skládat. Vlastně takže je nesmírně jako, mladý tehdy byl. Ano, a v 23 letech. A vlastně stal se pianistou orchestru Gramoklubu. Jo? No a ten měl trvání dosti krátké a poté vlastně Traxler se zase vrátil zpátky do Tábora, přesto, že od Jaroslava Ježka i R.A. Dvorského dostal lano, aby s ním hrál na piano, ale jemu se prostě nechtělo hrát v baru, nechtělo se mu hrát v divadle, takže vlastně odejel, ale potom si to nějak rozmyslel a vlastně přijal angažma v orchestru Melody Makers, takže Melody Boys, pardon. Melody Makers totiž byl původní název orchestru R.A. Dvorského, že jo, tý menší sestavy. A teprve, když vlastně vytvořil ten big band, tak to nazval Melody Boys, takže já si to občas pletu a jako takový odkaz a jak si vyjádření pocty k Dvorskému a k jeho zásluhám o českou populární hudbu jsem vlastně nazval svou kapelu Melody Makers. Jo. Takže vlastně Jiří Traxler přijal to angažmá a hrál tedy u Dvorského docela dlouho a samozřejmě pro něj psal. Vy jste vlastně Jiřímu Traxlerovi věnovali pásmo večerů. Potkal jsem svůj sen aneb podsta Jiřímu Traxlerovi. Dá se říct, že jste spolupracoval s Jiřím Traxlerem, protože ten na tom dokumentu bylo znát, že jste byli i přáteli. Ano, Jiří Traxler vlastně začal navštěvovat Čechy a Prahu samozřejmě v 90. letech, aby pak se ještě raději vracel zpátky do Kanady, jak já s oblibou říkám. No a samozřejmě při těch návštěvách jsme se seznámili, jo. Takže jsme byli v kontaktu, já jsem si teda toho přátelství jeho strašně vážil, protože to byl skutečně mimořádný člověk. Přes ty všechny talenty a schopnosti, který měl vlastně obrovský nadhled. Jo. On tu svoji hudební kariéru bral s velkým nadhledem. Už vlastně tehdy, jo. On vždycky říkal, že já měl odevzdat do druhého dne kompletní album pro Dvorského, protože on to vydával, že jo. A najednou brácha z Tábora zavolal, že berou ryby. No tak já jsem se zbalil a odjel jsem prostě do Tábora a v Příbějnicích jsme prostě na Lužnici chytali ryby. Jo, takže on byl takový bohem, ale samozřejmě vždycky to všechno dohnal, protože byl zároveň velmi talentovaný. Že? Posluchačům bych tady doporučil rozhodně ten dokument Poslední Mohikán, který je... Já jsem to nazval Poslední Mohikán jako Poslední Mohikán mezi žijícími swingaři. Jo? Tak jsem to mínil, ale fakt samozřejmě trošku jsem to přecenil, ten název, protože pak si to lidi pletli s tím filmem, že jo? No, tak dále. No. Vás, Jiří Traxler, Poslední Mohikán, pak zbytek už vám. Tak když se bavíme o Jiřím Traxlerovi, tak my bychom pustili teď jednu skladbu. Pustili bychom skladbu, kterou vy jste teď nedávno vydali na CD Swing nylonového věku. A zaspívá ji vaše dcera Rosálie. Jo, a je to skladba Bílé mraky, pokud. No to je nádherná písnička, která vlastně vznikla v podstatě až snad v roce 49 dokonce, protože já vždycky říkám, že to byla taková Jirková píseň na rozloučenou s Čechy. On už věděl, že bude muset prostě odejít, protože ty komunisti prostě po něm šli a vlastně mu všechno zakázali, úplně ho odřízli od toho, co vlastně do té doby dělal, takže mu nic jiného nezbylo. Ta melancholie je tam slyšet a já bych tedy, jak říká vždycky Ondřej Havelka na vystoupeních, Mrs. Rosie zpívá. Miss Rosie. Thank you.
Tremské tamtamy se pomalu chýlí ke svému konci. Mohli jste slyšet Rozálii Havelkovou a právě, pane Havelko, vy jste teď běžel z jedné události a já se vás chci, protože bývá to zvykem samozřejmě, posluchače to zajímá, na čem teď pracujete? Ano, tak to byla vlastně nejaktuálnější záležitost, kdy jsme natáčeli s Rozálií klip na její nové album, které vydává 11. listopadu. Vlastně je to album, které se jmenuje Corsetier a jsou to vlastně ty její autorské písně, což jsou takové dosti hrubozrné šansony, ale samozřejmě mě to baví, takže na jednu z písniček jsme právě teď točili klip. A jinak Melody Makers jedou pořád. Melody Makers hrají pořád. Teď právě chystáme nový program a ta koncertní show se bude jmenovat Poklad na stříbrném plátně, protože to budou vlastně filmové melodie 30. a 40. let. Posluchači, já musím od srdce a nechci znít příliš sentimentálně říct, že si práce pana Havelky nesmírně vážím. A děkuji. Jsem moc rád, že jste dneska přišel a chtěl bych vám popřát nejenom pevné zdraví samozřejmě, ale hlavně, ať vás stále drží ten neutuchající elán a kultivujete tuto dobu tou prvorepublikovou elegancí. Za to vám chci poděkovat a hlavně popřát, ať vás to dlouho drží. Děkuji, děkuji. A možná vy to posluchači nevidíte, my s Milošem ano, ale pan Havelka drží v ruce banjo. Myslíte si, mohl bych vás poprosit, že byste se rozloučil s skladbou? No tak, já samozřejmě jako to podstoupím, ale varuju vás, protože já na to moc nehraju zas tak často. To je ukulelové banjo, které mě Rostě Čapek prostě vyrobil. Já jsem právě chtěl takovou hodně malou menzuru, aby to bylo takový, aby to byl takový klaunský nástroj. Takže je to, no tak pokusím se, jo. Já teda vlastně nevím, kdo ten šíp letí. Bratři Juristové. Bratři Juristové a letí šíp za mnou. Tak já to zkusím, jo. Já to zkusím, neručím teda za úspěch. Letí šíp savanou a s ním letí srdce mé. Kam ten šíp dopadne, tam se sejdeme. Kroky tvé povede po mých stopách dobrý duch v místa, kde nás navždy spojí rudý Bůh. Až uvidíš v dáli stoupat nad kaňonem modrý dým, poznáš místo, kde tě čeká. Se svým srdcem toužícím letí šíp savanou a s ním letí srdce mé. Kam ten šíp dopadne, štěstí najdeme. Moc vám děkuju, pane Havelko. Děkuju, že jste byl naším hostem a třeba zase někdy nashledanou. Tak jo, děkuju za pozvání. Dobrou noc. Přátelé, toto byl Ondřej Havelka. Doufám, že se vám povídání s ním líbilo. A ještě mi dovolte vás pozvat na setkání Osad na Barče, které proběhne už vlastně to následující pondělí, to je poslední pondělí v říjnu 31. A na Barče vystoupí Štěpán Rak, Jan Matěj Rak a Franta Vlček, kteří právě přinesou ty prvorepublikové tremské písně. Poté přijdou Paběrky Marko Čermáka, máte se na co těšit. Marko slíbil, že pokud někdo přinese výtisky Rychlých šípů, bude podepisovat. A pak tam zahraju já se svou kapelou Nové struny. Takže to je pondělí 31.10. Moc se na vás na všechny těšíme. Přijďte na Barču. Příště se můžete těšit v tremských tamtamech na tremskou skupinu Satisfakce. To je skupina vznikla vlastně z osady Fata Morgana a to jsou velcí milovníci Wabiho Rivoli, takže se bude hrát i naživo. Vlastně skoro jako dnes. Tak
Přátelé, to už bylo ode mě pro dnešek vše. Rozloučíme se s vámi ještě skladbou právě Jiřího Traxlera Soumrak, kterou nám zaspívá R.A. Dvorský. A loučím se s vámi od mikrofonu Country Rádia Jakub Jiroušek. Zvuk zajišťoval Miloš Keller. Kaňonem modré stíny už jdou. Moje píseň zní se ke mně vrací tichou ozvěnou. Z nebe svítí osamělá hvězda, dnes už končí má pout. Hlava moje plná vzpomínek si hledá klidný kout. Tak zvolna padá, můj Bože, jak sladko je sníh, jdou spát i stichlá stáda, a všude vládne mír a klid. Záře mého ohně dohasíná, brzy budu už spát. A ty ve vzpomínkách ke mně přijdeš dobrou nocí dát. Mého ohně dohasíná, brzy budu uspát. A ty ve vzpomínkách ke mně přijdeš dobrou noc mi dát. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu.